kinolog, etolog, psycholog psů, pan Rudolf Desenský, který je se mnou ve studiu a není sám, s krásným psem Josefínkou. Pomáhá psům, ale mimo jiné i tím, že pomáhá nám se zvířecími miláčky se dorozumět. Zachraňuje psy problematické, nezvladatelné a prostě vůbec té psí duši rozumí. A kdo zná pořád, proč kočka není pes, tak samozřejmě zná i našeho dnešního hosta. Pokud neposlouchejte, poznáte ho. Já vám přeji dobré dopoledne. Dobrý den. Kdo pak vás dneska probudil? Nějaké zvíře? Já už tam mám kolem sebe 8 pejsků, ještě ji hlídám kamarádkám občas, když někam jedou, takže mě vždycky zbudějí psi. To je mi jasné, myslím, jestli nějaký konkrétní, jestli třeba tady Josefinka nebo nějaký jiný pes vás tak oblízl, nebo jako, jaký je způsob? Oni se tam tak nějak střídají, protože třeba moje postel není taková, aby se tam vešly všechny, ale tam to mají už tak nějak dohody mezi sebou, že nejdřív přijdou třeba ty mladší, pak starší, nebo naopak, jak zrovna jim to vyjde. Kolik tak hodin vás nechají vyspat? Tak obvykle kolem 5 vstávám. Vy to říkáte tak jako úplně, že to jste se už hodně přespal do tý 5. No, to je pravda, když s tím do 6, jak už je to takový divný i pro ty psy, by mě asi budili akčněji. Vidíte u takových těch pejskařů, myslím nás, normálních pejskařů, co nejsme úplně takhle znalci té psí duše tak krásně jako vy a nemáme jich tolik kolem sebe, tak tam se často řeší, tak co máte už psa v posteli, bude spát v posteli, spí tam, to je takové velké téma. Tak vy to evidentně dovolujete, nebo to má každý pes jinak. Některý přijde, některý ne. Jak to řešíte s tou postelí teda? Tak přístup tam mají, přístup tam nebudou mít, pokud je venku bláto a rozeběhnou se rovnou ode dveří, jak to samozřejmě nesmí. A někdy mi tam horko, třeba mojí kavkazačce je tam dost teplo, tak ta si tam jde jenom tak lehnout, když tam nikdo není. A jakmile je tam druhý, který už jí hřeje, tak ho tam teď odejde. Takže to taky tak individuálně jako u lidí. Přesně. V podstatě, a vy to respektujete. Tak ještě jedno téma, když už jsme tím začali, je zase, jestli pes venku nebo uvnitř. To se také tak často řeší. Je to podle rasy, to znamená, máte nějaké pejsky venku, že by ani nechtěli dovnitř? Nebo jak rozlišujete tohleto? Kde, jestli být úplně u vás, anebo samostatný venku? Tak úplně venkovní psi by měli být hlídací, a zase naopak, když potřebuju psa, který umí komunikovat s lidma, tak je co nejvíc s náma. Protože kde jinde se to naučí, než třeba když mi přijdou hosti nebo přátelé, tak tam se naučí naší komunikaci, mojí s nima, jejich se mnou, a jenom to tak tiše sleduje a mezi tím se vlastně socializuje. No, tím jsme ano, řekli asi jedno z nejpodstatnějších věcí, jako je socializace, to je věc, která má svůj časový limit, protože vy i přeučujete pejsky. Když vám někdo dá pejska staršího, poškozeného, zraněného, nějak se chovajícího, myslím zraněného duševně, tak asi spoustu věcí s nimi umíte. To byste to nedělala, nevyprávěl o tom. A ta socializace, ta asi limitní bude, nebo i s tou se dá později pracovat? Tak socializace, to je řízený kontakt a je nejdůležitější právě v raném věku, protože to, co nasocializuju u malého štěněte, tak potom mi odpadne taková ta hrubá socializace v tom pubertálním věku. Co tam nedám do štěněte, to v té pubertě už nejde tak snadno, třeba bázlivost. Takže když si vemu psa, který se neměl dobře do té puberty, tak už to tam trošku skřípe a zůstávají tam občas takový trvalý prvky, třeba plachost vůči lidem a podobně. Ale částečně se s tím zapracovat dá, jako nějaké změny, jak se u lidí často probírá určitá i plasticita mozku, že se dá i úplně v pozdějším věku hledat co přeučit, nebo ten mozek je schopen najít novou cestu, jestli v tomto ohledu ten psí také se něco jako, jestli prostě starého psa novým kouskům lehce naučíš. Lehce bych nepoužil, ale naučit to jde, třeba ano. Já si beru i na dožití psy. Teď jsem tam měl nedávno pejska, tomu bylo 11,5 roku, středoazia, což znamená docela takový samostatná jednotka pes, který není zvyklý na to, že by mu člověk do toho moc kecal. A toho mi tam dali na dožití, protože byl na fabrice někde, takže neznal nic, kontakt s lidmi, jenom tak, který prošli okolo a nesměl na ně šáhnout a pořídili si jinýho psa mladšího, ten ho tam tlouk, takže se starouška chudáka zbavili. Takže přišel k nám, samozřejmě z toho byl úplně vedle, ale pak, když zjistil, že tam máme fenky a že po něm vlastně nikdo moc nechcem, jenom tak, aby došel si na místo k misce, když ho vypustíme, tak ať si jde kam chce, jak chce. Prostě takovej free důchod, tomu říkáme, takový psí důchod. Takže do těch 13 let se spokojeně dožil tam úplně pohodičky, věděl, že
prostě nikdo po něm nic nechce a že je to vlastně dobrý, takže vlastně i jeho jsme učili. Jenom to, co bych učil třeba mladýho psa, tak tady trvalo tak zhruba půl roku. Rozumím. Pane Desenský, že poslouchám, k vám by člověk šel jako člověk. Náš dnešní host na dvojici. Slyšela jsem od vás v jiném článku a fakt mě to překvapilo, musím říct, protože to slyším to poprvé, že nerad slyšíte slovíčko fuj, když se říká pejsku. Je pravda, že to buď fuj nebo ne, nebo nech to. Říkáme často, když ještě něco žere, my to nechcem a tak podobně. Tak jenom jak tomu mám rozumět a co případně říkat místo toho? Tak já osobně jsem pro srozumitelnost a dělám ty psy už docela dlouho a vím, že těmhle slovům nerozumějí, protože jim je nedokážem předvíst. Každý pes rozumí tomu, co mu předvedu. Takže když řeknu stůj a takhle ho vemu za chloupky a zastavím ho, on se zastaví a pustím, tak matematikou do dvou si složí, že stuje asi tohle. Když toto fuj mu nemám jak přiblížit. Aha. Takže tam houknu takovej ten prázdnej výraz do větru, takže akorát kouká, co jako má dál dělat, nebo co to bylo za zadání. O co se snažím jako. No, tam prostě není nic, tam to nemá zadání tohleto, proto to nefunguje. Tak fuj říkáme nejčastěji, když třeba tady se žere něco, co nechcem venku, například. Jo? No, tak co třeba teda uděláte? Já na to mám český lidový vypadní, už jenom, že to tam houknu zle, tak pes ví, že se mi nelíbí to, co dělá a dostal řešení k tomu, aby se mi to líbit začalo. Zmiznou to tam teď. To znamená, je to vlastně, vždycky asi doberem té emoce, především víc než té formulace, to znamená, on cítí vaší náladu, to, že se vám to nelíbí. Ano. To vypadně na tři slabiky, takže to dokážu v podstatě vyintonovat, takže dobře ví, že se mi nelíbilo to, co dělá. Kdybyste řekl japonsky, tak by vám prostě rozuměl. Přesně, stačí jako se jenom tak tvářit a houknout, co tam na něj a má jasno. Ale musím mu předvíst, co po něm chci, protože když tam houknu něco, co sice párkrát slyšel, neví, k čemu to má přiřadit, tak akorát tak kouká, jak jantara čeká, co z toho vypadne. Vzpomenete si, no, určitě vzpomenete, ale jestli mě byste vyprávěl o svém úplně prvním psovi, úplně možná i první kontakt se psem, jaký jste měl. Tak můj první kontakt, ještě než jsem vůbec najel na dráhu psů, tak bylo, že jsme měli nějakou pařbu tadyhle zrovna po vánoční nebo nějakou mezi svátkama v práci. A když jsme šli zpátky, jak jsem si pohladil psa sousedu, který mi byl vždycky sympatický, ale jak je člověk v opilosti, jakovej všelijaký, tak to dopadlo, jak to dopadnout mělo. Takže jsem držel pořádnou díru do ruky. Pěkně. Ale stejně jsem neucuk, prostě jsem věděl, že ten pes byl v právu, já jsem byl ten hloupej, co tam neměl ty ruce strkat a pohoda. Nakonec jsem si kvůli ošetření musel přes doktora dojít za majitelem a pak jsem si ho hladil. Ve finále se ukázalo, že to není takovej rváč, jenom neměl rád opilce. To jsem vůbec slyšela, že cítí alkohol nebo přílišný alkohol u člověka, že na to reagují. Což je správně, protože co na něj má, co nějaký opilec má. No samozřejmě, se umí vymezit. Takže takhle vlastně to začalo a krátce na to jsme vlastně koupili zahradu, na který byl pes, německý ovčák, a to odstartovalo moji kinologickou dráhu. Ten už tam byl s tou zahradou, už tam byl, takže jsem taky neznal. To byla trojvýměna vlastně. My jsme měli malý byteček s bývalou ženou, oni ty lidi potřebovali domek, v kterým byli staříci, kteří šli do toho malého bytečku, takže se to takhle zatočilo. No a psa si vzít nemohli, takže ho tam nechali. No tím pádem mi ten chlapík říká, že buď to, ať si ho nechám, nebo že soused chce na guláš. Tak jsem si ho nechal. A tak to musí, když do té doby to člověk nedělá, není to jeho úplně směr, tak musí nějaká přeskočit přece jiskra právě z té psí duše do té vaší duše. Tak mě to vždycky lákalo, já jsem měl alergii na psí srst, ale to neznamená, že jsem k těm psům měl odpor. Naopak jsem vždycky za rohem po tajmu si nějakýho psa pohladil, pak jsem samozřejmě se osypal, skončil jsem s těma alergickýma, tady astmatickýma záchvatama ve špitále, ale jak se říká, zakázaný ovoce nejlíp chutná, že u babičky pes byl, sousedi tam taky měli psi, občas nějaký spolužáci měli nějaký ovčáka, tak jsem si to vždycky pohladili za tu cenu, že se osypu, nebo že mi nebude úplně dobře, protože to jako, chtěl jsem to, pohladil jsem si ho a nakonec jsem měl svého vlastního psa na zahradě, no tak jsem si ho tam pohladil, přišel jsem domů, třikrát vařící vodou jsem si umyl ruce, než jsem si mohl šáhnout do obličeje, jinak jsem měl oči jak králík a tak, no. Ve finále po půlnoce jsem měl po alergiích na tohohle psa, na delší to nefungovalo. A teď už to funguje na všechny. Teď už úplně na všechny. Vůbec osypán. Máme tady krásnou fenku, Josefinku hodnou, spink, no, zlatou úplně. Tak vlastně moc hezká atmosféra. A myslím, že to je u těch psů, víte, tam je dobře, ne? S nimi je dobře, s tou duší psí.
Tak určitě ano, jak se říká, pes je obrazem svýho pána, že když člověk je v klidu, v dobrém prostředí, není v napětí, tak ten pes samozřejmě taky je na tom stejně. Nevím, já jsem se zamyslela nad tím, jestli jako vy nejste odrazem svých psů potom taky třeba. Jak moc přesto, tako prolne ta vaše... Přesto, že mám těch psů 8, tak jsem vždycky jednou osminou částí z nich a oni jsou jako já. To si myslím. Tady jsem rozcuchaný jako kavkazák, ty taky nejsou nějaký naleštěný pudlíci a jsou takový tvrdší, pak zase... Mám určitou citlivost podobnou tadyhle té Švýcarce a z každého bych tam našel nějaký prvek, kde jsem odrazem jejich a oni mým. Jaký pes rasopsa, kterou jste nikdy neměl, třeba naleštěnýho pudlíka, který se k vám vůbec nedostal, nebo vám prošlo rukou jako všecko vlastně tak skoro? Tak primárně já učím lidi se psema domluvit a jezdějí ke mně od čivav až po vlkodavy úplně se vším. Ale... To vím, se vyvla u vás, jestli jako takový to jako úplně svůj, soužití. Ne. Já to mám nastavený na určitý typy psů, který jsou hodně blízko vlkům, nebo s tím mají něco aspoň malinko společného, proto tam jsou třeba pastevci nebo psi s ušima takhle nahoru. A tak, protože taky jsem měl vlky. A to je mi tak nějak blízký. Tyhle ty jsou taky i někde i chováním, i trošku plachostí, co mám tu druhou, tak ta je hodně plachá. Tam se objevují prvky, které jsou dost blízký vlčímu chování. Vy teď vlka máte už jenom na mikině proti mně. Kde jsou teď vaše vlci? Ty nezvládli stěhování. Jsme se před 5 lety stěhovali z Vysočiny do jižních Čech a nějak to úplně neklaplo. Ono to není snadný převíst. To chápu. Jsou vázaní na to místo. Víc než psi, přijdou s vámi. To je asi ten rozdíl, že pes jde úplně za pánem a ten vlk je teda... Pes se váže na člověka, když to ten vlk, to je samostatná jednotka. Hmm. Pokud po něm něco chcete, jak ho musíte přesvědčit, že je to obou straně výhodný, což v tomhle případě není. Ten se váže prostě na místo, to je pro něj silnější. Stejská se vám po nich? Nebo stejskalo v té chvíli? Tak samozřejmě, vždycky já mám spousty obrázků, ať už na zdi nebo v počítači, kdykoliv na to padne slovo, tak samozřejmě je o čem se bavit, protože spousta mých přátel je měli třeba na vodítku tu Vaju a podobně, nebo se s ní tady potkávali v Praze, když jsem si ji socializoval. Samozřejmě si vzpomenem. Jdete se za nima někdy podívat třeba? To nedělám to. Ne, není to dobrý, je to dobrý to odstřihnout. Pamatujem si ty živý. Co vás naučili ti vlci vůči těm psům? To znamená, jako, co se dá od vztahu a znalosti vlka použít na toho pejska, který je tedy, jak jsme si řekli, ale jiný v té vazbě na člověka? Tak základně sebereflexe, protože u psa, když něco někde spletete nebo se vám úplně nepovede, tak u psa to máte možnost ještě opravit, i když tu chybu uděláte dvakrát a víc. Když to u toho vlka, tam tu chybu uděláte jednou a pak máte třeba půl roku práce to napravit. Takže tam člověk sakra musí dopředu vědět, co dělá, ještě než to udělá, mít to promyšlený. Takže kombinační myšlení vlku je na tak rozvinutý úrovni proti psům, že to není vůbec srovnatelný. Takže mě naučili hodně přemýšlet jako oni. A vůbec co udělá? Jako vůbec ten krok, než ho zrealizuju, aby tak nebyl mylný. První moje takové poznání v těch změnách bylo takový, že to vlastně myslí třeba na 5 úrovních naraz a stejně to udělá 6. Takže to bylo nepředvídatelné. Tam jsem byl vždycky o 2 kroky zpátky než o krok napřed. A než se mi povedlo dostat se do úrovně bejt krok napřed, tak to opravdu jsem musel hodně změnit vůbec uvažování, seřadit si jinak priority, dívat se na věci jeho očima, nevnucovat tam svůj pohled na věc, to znamená odložit ego a tak. Tam se člověk opravdu hodně naučí. To se musel naučit určitě přes nějakou, to já nechci říct chybu, protože když je to na cestě učení, tak to není chyba. Učí, ano, nebo jako není to negativní. Ale tak co bylo třeba to největší, když jste udělal něco, co jste pak půl roku se toho nezbavil? Ať si to jenom představíme, jako jakýkoliv jeden příklad. To nevím, to bych takhle úplně, to bych si cucal z malíčku, ale hlavně při socializaci, protože tam jako u psa si člověk přečte jakou knížku nebo něco na netu, když to vlku příručky neexistují. Takže když jsem byl v nějaký situaci, v které jsem předtím byl jenom ze psem a teď najednou to začalo někam se sunout, kam jsem nechtěl, tak jsem prostě zkusil, že buď to klapne nebo ne, a když to neklaplo, tak jsem si to dal do katalogu, ano, tohle to je chyba, tohle tou cestou se ubírat nebudem. A pak se jelo dál. Od té doby, cituji ho, teď právě ho cituji snad dobře, od té doby, co pracuji
co pes to originál, tak nedělám chyby. Tak můžeme to trošku rozvinout? Tak mluvili jsme to... o té paušalizaci a originalitě každé bytosti na světě vlastně. Tak vůbec nemůžu nastrkat všechny psy do jednoho pytle. Tady už jsem zmínil, že mám dvě ty švýcarky, jsou si i věkově docela blízko. Přesto tady ze Finka ta zbožňuje lidi a Bíšek je nenávidí. Tadlen státu nebaví pracovat ze psy a Bíšek pracuje výborně ze psy. To znamená, nemůžu ani v rámci jednoho plemene použít jednotný styl. Protože tady ta by se začala nudit, kdybych po ní chtěl, aby pracovala ze psy, a tam ta druhá by mě začala nenávidět, kdybych ji donutil pracovat s lidmi. A právě když ke mně přijedou klienti, tak toho je jich psa bez ohledu na to, co mi říkají, protože spousta z nich chodí třeba na cvičák, kde jsou právě ty předepsané šablonky, ještě kdysi dávno značka Svazen 50. leta minulého století. A jen tohle všechno škrtnu a podívám se na toho psa sám svýma očima a taky trošku sleduju, co mi řekne ten pes, protože už jak oni tam dají nějakou reakci, pes jim na to zareaguje a už vidím, jak spolu komunikují a kdy mají vlastně chyby. A ve finále se dostaneme k tomu, že se jenom vzájemně nepochopili. A nepochopili se proto především, že ho cpali do nějakých šablonek. To znamená rasy a ke psům se má no, takhle a takhle se učí tohle. Přesně, dost často slýchávám, my nechcem rottweilera, ty nezlé, a říkám, co to je za nesmysl. Tady mám tři poslední rottweilerky na kanisterapii a válej se tam s dětma po zemi u vánočního stromečku. Jo. Takže to nemůžu říct, že každý rottweiler je zlej. Ano, taky tam jsem měl rottweilerku, která pokousala i vlastní paničku. To nebyla zrovna kanisterapeutická čubina, ale to je právě ta originalita, že co kus, to jiný uvažování a jiná povaha. A je to teda na jedné straně, přesně takhle, originalita, povaha toho psa, plus tedy do jaké míry je tam podstatné, jako to, jací jsme my, co vyzařujeme my, to znamená, jako když vždycky třeba přijdu s láskou k tomu psovi, tak můžu i z téhle rottweilerky vykutat něco dobrýho, nebo se to nehne, jako víte, co myslím, jak je ten poměr toho mého přístupu. Základ je v genech. Proto vybírám si podle povahy, protože pokud je to genetický tvrdák a já jsem měkoň, tak to můžeme vymýšlet, jak chceme, a stejně to nevymyslíme. Ale jestliže jsem měkoň a vemu si měkčího, toho pejska, tak už můžeme nějak improvizovat. A o tom celém to je. Proto každému říkám, neber si psa podle toho, že je hezký, ber si ho podle toho, jak spolu si navážete. A ne, že tady vidím, je štěňátko, mě přepadlo, ono ke mně určitě chce. No a ve finále si vemou největšího manipulátora, protože zjistil, že je to měkká osoba a může si s ním dělat, co chce. Takže takhle to třeba nefunguje. A takže to je dost podobné vlastně jako harmonickému vztahu mezi lidmi. Také je dobré, aby jako nějak něčím k sobě ti lidé šli. Přesně tak, jako taky si nemůžu vzít partnerku jenom protože je hezká. Taky musíme spolu mít nějakou společnou řeč a u toho psa je to dost podobný. Navíc ten pes se dožívá nějakých 13-15 let a tuhle dobu spolu budeme v tom lepším případě sdílet. Vy jste často se tady zmínil, nebo padlo slovo, rád se s nimi dohodnu, musím se psem dohodnout. My si asi lidi všichni představujeme jako řeč lidskou. To asi nebude velký monolog, který vedete k psovi. Asi to bude jiný způsob dohadování. To gesta, vyzařování, co to je? Tak vždycky jsou to nějaký gesta, nebo prostě něco, z čeho máme prospěch oba. Takže třeba když psa něco učím, dám příklad přivolání, což vnímám jako nejdůležitější povel ze všech, tak když už toho psa mám třeba svýho, samozřejmě jinak budu tady učit psi, co mám na azylu, ale i tam je to trošku podobný, tak u svýho to mám vždycky nastavený, že je pro něj naprosto výhodný přijít, naprosto nevýhodný nepřijít. Takže je to taková matematika do dvou a ve své podstatě dohoda. Ale to už jsou takový vyšší levely. Samozřejmě na tomhle nemůžu začínat, když si tady koupím štěně. Že jo? Tak tam se samozřejmě jdou pamlsky, výhody, podplácení u puberťáka. To samozřejmě tohle všechno selže. Ten v životě neslyšel, že existuje přivolání, protože se probral a zjistil, že svět je trošku větší, než kde dosud viděl. Španička s piškotem, ano. Přesně, takže tam už tohle nefunguje a tam právě už nastupují trochu ty dohody. No a když mám svýho, s kterým mám sdílet celý život, tak tam samozřejmě jdeme na ty vyšší levely, kde opravdu můžu potom mít tadyhle jak se Zefinkou bez vodítka kdekoliv a bude mi to fungovat. Tady máme vodítko vlastně jenom, protože je předepsaný, ale jinak ho nepotřebuju. No to je závidění hodné, no. Takže a takhle lze vás vyhledat jako kdykoliv, kdokoliv, takhle třeba mnoho posluchačů se teď může cítit jako já, mít chuť
chuť se s vámi povídat o našich mazlíčcích. Tak jak se to, jak jste na kontakt, aby to nebylo jako příliš? Tak mám webovky, kde v kontaktech doporučuji přečíst si to úplně celý, protože třeba dneska lidi, když mi volali, jak jsem jim to vytípával, oni jsou pak naštvaní, přitom kdyby si to přečetli, tak zjistili, že mi volají na navigaci, když jedu sem do studia rozhlasu. Právě proto se ptám, abychom nevhodně neobtěžovali. Takže mrknout na webovky, přečíst si to v kontaktech, když máte štěstí, jak mezi tou 9. a 10., což tam mám napsaný, mi cinknout a tam se můžeme bavit. Většina lidí se chce třeba sejít, jenže problém teďka v době koronaviru, se tomu vyhejbám sám, takže až když opravdu třeba by pes musel jít z domu jenom proto, že pokousal někoho, tak to třeba jo, ale ne, aby jsme učili přivolání, to řešíme. Napsal jsem mi knížku, taky se dá sehnat přes mý webovky a zbytek můžeme řešit po telefonu. Ono se právě s vámi hrozně hezky povídá, což si určitě teď myslí i posluchači. A povídat si ještě budeme s Rudolfem Desenským, kterému já zítra v 9.01 volám určitě. Bude určitě na místě dopovědět správně jednu věc, kterou jsme nakousli a vede nás to samozřejmě ke spoustě tématů. Určitě se posluchači tedy ptají, když tedy mám vybrat dobře a ne, že pejsek ke mně přišel a přitom to je třeba ten skrytý manipulátor, jak jste říkal. Tak podle čeho teda vybrat tu povahu, která se ke mně hodí, když neumím číst pejsky jako vy a třeba je to můj první pejsek? Tak základ je v temperamentu. Teďka dost často mi volají lidi, že pořídili babičce totální hyperaktivní borderku. Paní má 80 let. To je absolutní nekompatibilita. Mm-hmm. To je taková hloupost lidí, že nechápu, že v tomhle století ještě k tomu může dojít. Mm-hmm. Protože přece, když má paní 80 let, tak jí pořídím něco, co používá stejný tempo jako ona. To znamená flegmatickýho nějakýho pohodňáka, který furt leží na gauči, když už se hejbe, hejbe se pomalu a nepotřebuje příliš aktivit, protože paní taky už příliš aktivní nebude. Takže to je základ, ten temperament. Určitě jako lovecký obsa do paneláku je nesmysl. Když nejsem tady myslivec a nechodím do lesa, že jo, a podobně. Takže základ je temperament. To znamená, i když jsme mluvili o té výsostné individualitě každé bytosti a té duši toho psa, tak ale ta rasa, to si, když to řeknu úplně hloupě, se dá vygooglit, jeho plusy, minusy a to jakoby v zásadě sedí. Ta zásadní charakteristika, já osobně, jestli lovec, gauč. Osobně doporučuji najít si minusy u každého psa, protože ty plusy v atlasech najdete, ale vy potřebujete tu protiváhu, vědět, v čem ten pes není dobrý. A jestli to zvládneme. Proč není vhodný právě pro tu babičku. Ráda bych se maličko dotkla té věci. To, že jsou lidé zlí na psy, to je jedna celá velká kategorie a vy je pak dostanete a třeba se snažíte ještě znovu v lásce a novém přístupu předělat a daří se vám to. Ale pak je tu druhý extrém, že jsou lidé tak hodní na své psy, že třeba na ně vůbec nejsou ostří a přísní. To přece taky není dobře. Kde je ta míra? Můžu v té výchově použít i něco, co je vlastně ostrý, ale současně není zlý? Já celkově to mám nastavený na rovnováze mezi důvěrou a respektem. A to je to, co už jsem říkal, je to individuální. U některého psa stačí jenom zlehinka, funguje mi na pohled a u druhého psa musím někdy trošku přitlačit, protože si o to řekne, ale nesmím přitlačit za stolik, aby se mě bál, což znamená, že celý jeho život balancujem s tím, aby to bylo akorát. To znamená, že i třeba se dá kozařvat. Můžu zvýšit hlas, můžu tam třeba příklad, tadyhle mi poběží někde za liškou, nechci, aby mi chytla něco od lišky, tak ji chytnu za ocas a zahodím ji. A není to hrubost, je to chrání mi před tím, aby něco chytla. Jo, takže musím použít zdravý selský rozum a udělat to, co je nezbytně nutné, ale zase ne tak, aby to nechalo nějaký negativní následky. A nemusíte se jí potom mít omluvit, že jo? To jsem tady za citlivou ženskou vždycky pocit, když na bumra houknu, že bych se mu pak měla vystavit omluvný list, jako trošku přeháním do humoru. Ne, prostě ten pes tohle to vlastně ví, ten respekt. Pokud je to správně načasovaný, tak to pochopí a dá si to dobře do souvislostí. Problém je, když přijdu domů, rozebraný byt a já tam po něm půjdu za to, že mi rozebral byt, přitom mě vítá. Protože mě vítá to, že to tam rozebíral, měl jsem u toho byt a zastavit ho, pak by ho mohl zastavit jakkoliv, teď už ne. To znamená snažit se porozumět, co dělá a proč to dělá. A taky to správně časovat. Správně časovat a číst. Ještě tu máme jedno hezké téma, kterého bych se ráda dotkla. Vy se o ty psy umíte starat i jako lékař, jako zdravotně.
který se zabýváte trochu vlastně léčitelstvím a prý používáte i čínskou medicínu na pejsky. Trošku. Neříkám, že úplně celý spektrum, ale když co se týče třeba pohybového aparátu, tak znám nějaký masáže speciální nebo epilepsie. To byl taky problém, který jsem chtěl rozklíčovat a povedlo se mi to. Takže to v tomhletom ohledu si umím trošku poradit. Měli bychom závěrem nějakým způsobem shrnout nebo naznačit, co tedy je na té duši psí pro vás tak přitažlivé, že vás zbavila alergie a že vás neodradilo prvotní kousnutí. Co to je v té psí duši? Ta věrnost? Nebo? Tak především ta věrnost. Všem lidem se věřit nedá, ale většině psů, jo. No jak to máte s lidmi? Věříte i lidské duši? Jak kterým, protože přece jenom jsem byl dozrazený lidma na to, abych vnímal ty psy jako něco, co je důvěryhodnější v mém ohledu. A pojďme se teď v úplně v posledních dvou minutkách, které nám zbývají, říct tady pro nás, co máme tak ty, jak jsme zvyklí v Čechách mít ty psí mazlíčky. Co určitě, když si toho pejska teda najdeme a řekněme, najdeme toho správného pro nás, co určitě je ta největší chyba, kterou neudělat v tom začátku? Něco prvního, jako nenašlápnout špatně tu cestu. Tak jak jsem řekl, chyba v komunikaci a ve srozumitelnosti. Jestli jsem málo srozumitelný, tak si můžu udělat ze psa i nerváka, v těch složitějších případech i psychopata. Proto když chci výborný vztah, tak se snažím, aby mi rozuměl a sleduju, jestli mi rozumí to, že na mě kouká, ještě neznamená, že mě pobral. A když tam, obzvlášť, když tam třeba zíve nebo klopí uši, tak to je obzvlášť známka varování, že mi dává... Když zívá a klopí uši? No jasně, protože to je podřízený gesto, takže mě asi nebere, nebo moc mluvím, nebo mluvím o ničem a tak. Takže základ je srozumitelnost. Tak já si dám pozor, když se u nás doma zívá. Co vás dneska čeká, pane Desenský? Už vás za chvilku pustím, tak jedete dneska zpátky. Dneska mám tam 20 pejsků, takže samozřejmě mrzne nám tam. Tady v Praze máte docela teplo. U nás tam musím prostě obejít celý Psinec, rozbít tam led v kýble, dát tím čistou vodu, pak nějakou baštu, dokud je vidět, protože tam nemáme veřejné osvětlení. Tam se funguje za světla. No až bude tma, tak budu mít čas si pohrát tady s těma mýma princezničkama. Ty se mají. Mají opravdu lásku a děkuji, že jste byl naším hostem a doufám, že zas někdy budete, protože těch otázek je víc než dost a víc než na jednu hodinu blízkého setkání. Tak díky za pozvání. Děkuji. Naším hostem byl pan Rudolf Desenský, psycholog, psů, kynolog a etolog. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.